Ahoj, děti, pojďme se podívat na stranu 58. Je nadepsaná D14 a je věnovaná hodinám. Tak první cvičení, už se těším, o čem to bude. Mhm, Přečtěte si zadání, já chvíli počkám. Prohlížej a napiš. Tak co pak si asi budeme prohlížet? Ciferníky. No a psát, psát budeme, kolik je na těch cifernících hodin, jako, jaký čas nám ukazují. Tak projdeme kousíček prvního řádku, vidím, že na prvním řádku hm, všechny velké ručičky ukazují nahoru, takže tady jsou celé hodiny znázorněné a malá nám vždycky řekne, kolik přesně hodin je. Takže tady malá ručička ukazuje na dvojku, takže jsou... Dvě hodiny, pozor na češtinu. Tak, jsou, ne, je, vidíte, tady se to mění. A teďka malá ukazuje na devítku, takže je, jak se to má říct správně, devět hodin. Tak, dodělejte první řádek a ještě se podíváme na druhý řádek. No, a na druhém řádku velké ručičky už neukazují nahoru, ale dolů na šestku. Takže ta velká ručička uběhla polovinu z celého kruhu, takže je půl, no a teďka to tady velkým tiskacím, no ale já si myslím, že v tuhle dobu už perfektně umíte psát psacím, takže vy tam prosím pište psacím půl a půl a malá ručička je mezi desítkou a jedenáctkou, a běží k jedenáctce, takže je na půl cesty k jedenáctce. No, ale to se říká jinak, je půl jedenácté. Tak ještě další je půl, píšte to tam ale tím psacím, jo. A půl čeho? Kam běží malá? Tady je na cestě k osmičce, takže půl osmé. Tak já si myslím, že to problém nebude jenom to trošku správně česky říct. Přerušte video, dodělejte cvičení, za chvíli si to dokončíme společně, nebojte. Tak máte. Doděláme první řádek celých hodin. Tak tady, celé hodiny, velká ručička ukazuje nahoru, a teďka tady malá na trojku. Takže pozor, tady je napsáno: jsou tři hodiny. Jo? Schválně, jak by to špatně vypadalo, nebo jak by se to špatně poslouchalo. Je tři hodiny. Ne, jsou tři hodiny. Ale tady už je, kolik je hodin. Je sedm hodin. Kolik je hodin? Tady na tom ciferníku je šest hodin. Výborně. A teďka ty půlky. Je, no jasný, půl, velká ručička ukazuje dolů, půl a běží sem. Je půl, ne tři, ale půl třetí. Je půl, ne devět, ale deváté. Je půl deváté. A teď už vás nebudu plíst, mě to hezky řekněte. Je půl. Druhé. Společná kontrola, svítíme zeleně. Já si myslím, že to, kolik je, ty čísla jste určili. Možná, že vám to nešlo úplně do pusy, ale to si zvyknete, když to budete hodně používat. Takže už umíme celé hodiny a půl hodiny. Perfektní?